Čau lidi, já jsem David a budeme hrát Hello Neighbor s mojí ségrou. Já budu lepší soused Hello Neighbor, což znamená v překladu ahoj sousede v Minecraftu. A to bude akorát v Minecraftu, takže jdeme na to. OK, takže já mám skladné klíče, tady jsou golemové. Když jsem si sem dal. Tady máme náš sklep. Ano, už tady měli napsaný, už vidíte to. Tak hrajeme za 3, 2, 1 teď. To je ale krásný den. Já se jdu podívat na zahradu. Nebo ne? Tak. Tak, jdeme. Jo, jsou. Tak jdeme. Tak já se jdu podívat do prvního patra. Ale co to tady je? Co to je? Jo, hodila, já to mám jenom na minutu. Ono mě to zpomalilo, ty vandale, pojď sem. Ty vandale. Já si zapnu cheaty, ne? Ty vandale, pojď sem. Sakra, teď jsem spadnul, mě to blokuje strašně. Ten vandal má štěstí, že mě zpomalil. Vandal. Tak já nevím, já se jdu třeba dívat na televizi. Zasnu světlo. Nic tam nedávají. To je taky na nic tou televizí. To je lepší program. Omlouvám se za střih, my jsme museli jít na oběd, je teď 12:44, takže dobrý, můžeme jít hrát zase. Tak já se jdu kouknu do druhého patra. Jo, jinak já jsem se teda inspiroval Roumínem, Pevnostem a Frodem na tuhle hru. Jenom tak pro informaci. Tak dobrý. Co to tady je? To zase jiný. Kdo to zazděl? Vandalové tady. Ještě škodit majetek. To je neúnosný. Víš, co to tady je? Tady tu místnost jsem ještě nikdy neviděl. Tady je záchod, ale tam tu druhou. Já se snad nevyznám ani ve vlastním baráku. No nic. Co to tam šplouchá? No tak... Nevím, co tady... Tak já jdu. Ale, co jsem to viděl? No, asi jsem to zdálo.
Asi jo. Nevím, jak dostala takhle patelku. Nebo z druhého patra. Něco jsem slyšel tam v té místnosti. Asi nic. Jaký? Tak se musíš dostat do toho sklepa, že jo? Poradím ti, ten sklep je pod schodama. No tak se dávaj. Ale ty tam budeš chodit. Já se dívám pouze a jenom na televizi. Tak, tenhle program. Co? No, asi nic. Každopádně. Jdu asi ven. Ono je noc, OK, mění plány. Nic. No. Já chci něco udělat do kuchyně, každopádně. Namůžu si chleba. Si tak no. Budu se dívat na televizi. Tak. Ale vandal! Co to je? Kam zmizel? Kam zmizel? Kam zmizel? Kde? Je ten vandal? Já už na něj vezmu. Nůž na něj vezmu. Kde je ten vandal zatracený? Kde je ten vandal? Neschoval se tady ke mně do cesty. Kde je ten vandal? Štěstí. Garáži. Aha, off. Nejde o mě otevírat garáž, dobře. Ale koho pak to tady vidím? Konečně jsem se zbavil toho Vanda. Jak to, že má tady otevřenou skříň? Jak to, že má tady otevřenou skříň? Vyhrála jsi. Ona se mi dostala do sklepa. Tak to ne, holčičko. Vyhrála jsi. Co? Jenom tady ten jeden. Akorát, že... No. Jo. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Příště si to zopakujem. A příště... Au. Čeká smrt, holčičko. Co mě boucháš, co do mě běž? Co mě mátíš ty? Čekaj, já se takhle se nezorientuju. Pojď sem! A já myslím, že se vám dnešní díl líbil. Mějte se krásně a čus. Renat. No Renat. Renat. No pozdrav. Čau. Čus.